šefuje, vole. Sanitární noc ve vietnamské hospodě. To já spíš pivnici. A nástroplazem. Tady to je šéfka, tohle je šéfka. To tady má pod palcem. Žádné pavučiny nám neujdou. Typek to tam šplíchá vodou. A my jeme židle. No prostě luxus. Zítra se to tady bude spítit jak zrcadlo. A to je šefik, co chodí po stropě a stíná ty pavučiny. No a my, že? Pastáme pivo a už nemůžeme ani.